Dobrý den, prosím vás, jste tady z Plzně. Ano, to ano. Věděli byste, kde tady byla první stálá budova divadla? To myslíte, že malé divadlo? Stálá budova divadla, ta byla tady tak, jak je Tylovo divadlo. A hledám Pražský most, kterým směrem byste mě poslali? Tady ho na Roosevelt ulici. A místní označení Hamburg, podle čeho to vzniklo a kde to asi je tady? Hamburg je tady ten pod nádraží, jak je tam ta planetárium, ale jak už to vzniklo. A u svatého Jána. U svatého Jána je křižovatka tadyhle u Lázní, u pivovaru. Proč se tomu tak říká? Jo, to jsem věděla, už to nevím. Dobře, děkuju vám. No, jsme z Plzně. Dokázali byste mi říct, kde tady byla první stálá budova divadla? Kde? Já teda nejsem Plzeňák, takže to nevím, bohužel. Ale tady začne původem. Plzeňačka. Nedokážu. A kdybych se chtěl dostat na Pražský most, kterým směrem asi byste mě poslal? Tady. Dobře. A kde se říká u svatého Jána? A někde na Doubra. A nevíte, podle čeho to vzniklo, nebo proč se tomu tak říká? Podle kostelíka asi. A Hamburg, místní označení Hamburg, kde to je, proč to vzniklo? Tam pivovat, počkej, jak je tam ta trafika. Nádraží. Nádraží. A nevíte, proč se tam to tak říká? Ne, nevím. Dobře. Dobrý den, prosím vás, jste z Plzně? Ne. Dobrý den, prosím vás, jste tady z Plzně? Ano, no, ne. No. Ty nejsi? Jo, ty nejsi. Jsme. Věděl byste mi říct, kde byla první stálá budova divadla tady ve městě? A kdybych se chtěl dostat na Pražský most, kterým směrem byste mě poslal? Pražský most? Já bych řekl, že to tenhle most, ale já nevím, ty názvy teďka neznám přejmenovaný. Podle mě. To je Saskej most. To je Saskej. A Pražský teda je který, říkáte? Já si myslím, že to je ten most na Lochotín, nebo vzadu za poštu. Dobře, děkuju. A dobrý den, prosím vás, bydlíte tady ve městě? Tadyhle vedle, přesně tady v tom baráku na tom rohu. A dokázal byste mi poradit, kde byla v Plzni první stálá budova divadla? Ne, nedokázal. A kdybych se chtěl dostat na Pražský most, kterým směrem byste mě poslal? Ani Pražský most neznám. Znám tenhle, znám tamten, znám druhý, ale tuto ne. Pražský ne. Dobře, a kde se říká, nebo které místo nese označení Hamburg? Dneska je to vysoká škola. Já jsem dokonce na ní cíl holuby. Tak vedle nádraží ta veliká budova vysoké školy. A proč se tomu tak říká? Hamburg. Ano. Nevím, někdo znal Hamburg a to někdo postavil. A kdybych se chtěl dostat ke svatému Jánovi, kam bych měl jít? U Jána byl jaký problém tady teď. V posledních dvou letech se změnilo tolik ulic a tolik všeho, že já už sám se nevyznám. Dobrý den, prosím vás, bydlíte tady ve městě? Nebydli, já bydlím na Slovanech. Až na Slovanech, jestli já myslím, kde to... v Plzni. Plzni bydlím. Plzni. Měla byste mi říct, kde byla první stálá budova divadla? Ne, to nevím. První stálá budova divadla, to vůbec nevím. První stálá divadla, to je... Tady nahoře. A víte, kde je tady Pražský most? Pražský most? To nevím. A kdybych se chtěl dostat k svatému Jánovi, kam byste mě poslal? Svatýho Jána? To taky nevím. První budova divadla, přesně tady. To já si myslím, že na tom původním, ne, na původním ne, ne, na původním ne, první původní asi divadlo stalo v Gorkýho ulici na rohu, jak stojí nynější komerční banka. Jak ukázala naše malá anketa, mnozí z dotazovaných se domnívají, že první stálá budova divadla v Plzni byla dnešní budova Josefa Kajetána Tyla. Jak to je ve skutečnosti, zeptali jsme se paní architektky Anny Hostičkové. Budova, v které se nacházíme, je dnešní nejstarší budovou mezi plzeňskými divadly. Avšak původní divadlo si postavili právováreční občané roku 1832. Tam, kde dneska stojí Vysoká škola strojní a elektrotechnická a kde v roce 1903 byla postavena budova obchodní komory. Je to na rohu sadu 35. a Rígrovy ulice.
Takže to byla první stálá budova divadla. A hrálo se předtím někde divadlo? Samozřejmě, ovšem divadlo se hrávalo po různých sálech, které patřily k zájezdním hostincům, hrávalo se v hospodách. A dokonce tady byla taková snaha tehdejšího purkmistra Martina Kopeckého upravit pro budovu divadla takzvaný štift, což byla budova školy mezi kostelem svatého Bartoloměje a radnicí. To bylo v roce 1828. Ovšem budova sama byla ve velice špatném stavebním stavu a ani se příliš pro účely divadla nehodila, takže byla potom o rok později zbořena. Potom právováreční měšťané měli ty snahy postavit zde stálou budovu divadla a tak krátce na to byl benátským profesorem akademie Lorencem Sachetym vyprojektován stánek v podobě dorského chrámu a tam se tedy až do roku 1903 divadlo hrálo. Hledám cestu na Pražský most, kudy se mám vydat? Tadyhle, nevzadu, ne? Na Pražský most? Tak ne, není to tento? Já nevím. Tak Pražský most? Ano. Tak to by potom byl tadyhle ten, za rohem. Pokud jsem se chtěl dostat na Pražský most, většina z dotazovaných mě posílala na most Saský. Můžete mi tedy říci, kde se nachází Pražský most? Pražský most se nachází v prodloužení přístupové cesty do města Plzně od Prahy a sice na začátku Pražské ulice poblíž masných krámů. Je to součást městského opevnění, most přes opevňovací příkop při Pražské bráně. Je to most gotický a stojí na něm barokní pieta Antonína Hericha. Víte, které místo nese místopisné označení Hamburg a proč se tomu tak říká? No, je to budova pod nádražím, hlavním nádražím. A proč se tomu říká, nevím. Já zde bydlím teprve pátý rok teda, ale... No, to vím, to je ta budova tam. Kde? Když byste jel tramvají, tak druhou stanici před nádražím je tam hvězdárna, teď planetárium, tam se říká u Hamburku. Jak to ve skutečnosti s tím Hamburkem tedy je? Ono se mylně označuje slovem Hamburg ta budova školy. Ovšem to je škola nad Hamburkem, protože celé to území dostalo svoje jméno podle hostince u města Hamburku, který později byl nahrazen objektem Rosie, který byl v nedávné době zbořen v souvislosti s úpravami ulice u Prazdroje. Nakonec mě ještě pošlete k svatému Jánovi, kde to je. U Jána, teď, jak je postavený městský lázně, jak jsou, no, tak tam je u Jána, ne? Lidé si velmi často pletou pojem u Jána a u svatého Jána. Mohla byste nám rozdíl mezi těmito dvěma místopisnými názvy vysvětlit? U Jána se říká křižovatce zase na přístupu od Prahy, tam, kde dneska je brána do plzeňských pivovarů a stávala tam kdysi socha svatého Jana Nepomuckého, která byla později v souvislosti s úpravou mostu přes Radbuzu, v souvislosti s výstavbou pivovarských budov, pivovarské ředitelské vily, přesunutá k masným krámům do ústí Dřevěné ulice, do okruhu plzeňských sadů. Tak to byla křižovatka u Jána. Ovšem u svatého Jána byla dělnická kolonie postavená Janem Kleislem při Karlovarské třídě, tam, kde je dneska Dělnická a Kleislova ulice. Bylo to v roce 1870, kdy rozvoj průmyslového města přiváděl nové obyvatelstvo. Nové obyvatelstvo vytlačovalo ty chudší vrstvy ven na okraj města a tehdy Jan Kleisl postavil začal stavět tuto kolonii jako příspěvek sociálnímu programu města Plzně. V roce 1870 začali v květnu někdy a už na podzim stálo prvních 11 domků. Ten střední z nich měl věžici. Na věžici byla umístěna makovice a v té vyprávění o Plzni a životopis zakladatele. Domečky měly jednu obytnou místnost s hospodářským příslušenstvím. Některé z nich tedy ještě měly zahrádku a těm dělnickým rodinám se pronajímali za roční poplatek 30 zlatých ročně. Přestaneme trápit kolem jdoucí a zeptáme se vás, vážení televizní diváci, jestli víte, kde se tady v Plzni říká na Jíkalce. Pokud ano, napište nám na adresu TV19 Plzeň, Reslova 12.